čo sem chodíš iba chlastať a ošumovať kundy, hej, kundy, ja ti dám kundy, kurva! Dino, hej! Hele, ty vole, pičo, ale teďka fakt něco bere. Cože? Ty vole, ježišmarja, hej! Ty vole! Počkej, Ale hej, po domenu! No to se spáčí, jo? Ale, tady padáme, pojďte se podívat někdo, ježišmarja, co to je? Já tam jdu, ty vole, hoď mi střih, kurva. Ježišmarja, dneska se mi vysmekla. Jo, já musím taky. Jsme to dětko, ježišmarja, Jo, máme jí. Teď nám se volá půjdou! Tam jsem sedačkovky. Co to je? Co to je kousek teda co? Ty krávo. Hele, jak jsem cepotá. Já bych to změřil, chlapi! Musím je změřit, já nemám metr. Já jo, tak já to zapíšu. A je neviditelný teda. Hele, tak piš to. Jak to máš metr? To jsem kroutí, ty vole. Tady teda sejmu, ne? Hele, 90. 90. Co to je tohleto? Hele, 60. 60, píšu. 90. No, 90. Ale to si myslel, aby fotit, ty vole, co? Ne, tohle to hlavně berem, protože to má míry. Slava! A nefotit se, husě, fotíte to někdo? Jo, foťte to. Kapitální úlovek. Jak se kráva mrská. Položte oši, unesu! Ježišmarja. Dobrý. Au. To je mazec, Tak to som fakt zvedavá, čo ty s týmto budeš robiť. A jak to sežral? Jak sežral, co sežral? Tak moment! Jsem zlatá konzená rybka a jsem ještě Pavel. Jo, ty vole, víš, co by to bylo mít tohle v bazénu? Víš, co by to v vesnice, víš, kolik by nám za to dali peněz? Máš to? A ve tvým bazénu, vole, sežrát, vole. Bazén sežrát hovno, veď je zlatá rybka, 3 priania, decka. Veď ja som chcela ten dom, to auto a tú liposukciu. Jakou liposukci? To bys kluci měli dále, já si přeji. Každý jedno přání teď hned. Já chci tuhle. Já chci tuhle! A já chci tuhle, vole. Jedi rakytejše. Ale tak bude tady někdo kurva chtít ty makrely nebo co? Ja ti dám makrely do piče z našej hlavy. Jaké makrely? Já jsem dopadla na sutnu hladoval a pořád padal. Madam, tento způsob Liborovu zdá se mi poněkud nešťastný. Ach ty můj boh. Já si šlapu na ten sák tady. Pojď nahoru! To je všechno, vážení. No, jelikož už je hodně hodin a my jsme tou konsolku dneska přetáhli, tak jako tady končíme a další hudební akce začíná tamhle naproti. Jo.
Jo.